Výborně, takže tady se minule skončili, tak a teď nám zbývá, než pokračovat do druhé kapitoly druhé knihy. O 5 let později, výborně. So, you have returned from Rome, Bishop Waileron. Yes, it was a very illuminating time. What do you want? The Pope was very pleased to hear how I and you have worked together in the past to support our king. We did not do it for your church. He was less pleased, however, to hear about the bargain you struck with the Prior of Kingsbridge. Why should he care? Once and for all, we will not support you in your personal quarrels. The deal we made with the Priory of Kingsbridge has the blessing of the king. Of course, and you would never change your mind on that matter. Tell me, has your son returned from the Holy Land yet? We have not heard from him, ever since he set out to join that crusade of yours. If he dies, your church will be responsible. Do not underestimate your son, Lady Hamley. That would be a great mistake. Tady jsem trošku vypovídali a vyříkali ty věci ohledně majetku, rozdělení toho panství. Velmi zajímavý. Hele, jak už je vysoká ta katedrála. To je super. Už to mají krovy. To je paráda. Not long now and you'll have a ceiling. Wonderful. Then we will no longer have to hold our services in the crypt. You could even begin to plan the paintings for the wooden ceiling and the walls. Why a wooden ceiling? So the whole thing goes up in flames again? Philip decided on that because it's cheaper. And these walls can only hold the weight of a wooden ceiling. I love you like a brother, Alfred, but the apprentice shouldn't have to tell the master craftsman things like that. Jack, for once, focus on your work and finish it. Just for once. Or you'll stay an apprentice for the rest of your life. Don't argue again. Alfred is right. This is a house of God. All right. Jo, jak nám Jack vyrostl už, panečku. Where were we? Já tady dělám něco. Opad ještě jednou. Co tam tesám? Ty osádrově trpají zdykači, co? Jo, my jsme dohodovali ohledně střechy, jestli budou ze dřeva. Pojď. Ještě. Jacku. Je tam aliena, já vím, máš jí rád, ale... Teď makáme. A poslední. I almost forgot. Wow, dobrý. Trefil jsem se. I have already arranged everything. We'd make much more of a profit if Percy Hamley had not raised the taxes this week. Podíváme se na Lienu, máme ji rádi. Víš, to tam je malej, tyjo. Blondáček. Jaký Jonathan malej. Jonathan, you shouldn't wander off. Stay with us. Tom is right. You hear? To je asi nějaký nový, něčí dítě to vypadá. Jo, to je ten malej, to je ten malej. Jaj, to je ten malej, to miminko. On už vlastně po 5 letech, úžasný. Jo, že oni budou potřebovat licenci od krále, aby mohli prodávat vlnu, jo. They want the taxes from the fair in Shiring. Don't worry, we'll make a good profit. Jo, respektive, aby tam udělali trhy. We've never moved this much wool as it is. Ten co tam udělal nějakého špepajzlíka? Říkám, já trpajzlíka nějakýho. And I have to build a new storage house. Jo, a nový ten skladiště. If you can pay him, he'll help you. Ah, very good. Takže Alfred nám pomůže. Taky už trochu zmužnil.
Už to není takový fakán jako předtím. If she hadn't a business of her own, I'd hire her to work for me. She is something. She would make me a good wife. A on si na ní myslí, jo, Alfred, hey. Tak really. Jack Red, hej. Hey, take that back. A on si na ní myslí taky. What? Jackie. What did I say? For the last time, stop your quarreling. Philip, let's look at the plans again. There's a problem I have to discuss with you. All right. Take that back, Alfred. Jack, leave him alone. And for once, finish your work. Kluci se tam hádají o ženský, klasika, no. Please keep an eye on Jonathan, will you? What? Why me? Finish work, Jack. No, mladej mu říká, prej. Dodělej svou práci. Ten je dobrej, to se mi líbí. That's how it always was. But on that day, I didn't care. On that day, I was going to see Allie. On tě udělal jenom, on je zamilovaný, to je zde, on prostě jasný. And nothing and no one would stop me. Jo, takže musím vidět Alienu a kde je, bude zjišťovat, kde je. A Alfred bude litovat toho, co řekl o Alieně. A Tom trvá na tom, aby dodělal nějakou tu svoji práci. Jo, Filip chce, aby četl. Tak čti. Aha, no tak Bibli to nenejde, to je pravda. Co tady Jonathan, mladej? Mohl by nám s tím nějak pomoct? Hey, little brother. Já ten se směje jenom. Já mám nějaký ksichtíky. To je hezký. Já budeme srandu, pojď, děláme nějakou srandu. Tady nemůžeš to udělat. Oni mi řekli, že nemůžu, no to je blbý. I know what they said, I was there, you know. Okay. I hope you appreciate that I look out for you. I ate a beetle. Cože, on se jedl brouka, jo? Mladej. All right? It's our secret. Philip and Tom won't mind if we take a break. Sometimes people say one thing and mean another thing. Někdy lidi řeknou jednu věc, ale myslí tím druhou věc, nebo jinou věc. He's thinking about it. Ok, tak jo, tak to bude stačit asi. Podívám se, jestli je tady nějaká možná interakce s věcma mamami. Ukáž, nějaká práce. Ano, dělám to později, však práce neuteče, ne? Tým pánům. Jo, to je asi ten takový ten vchodový oblouk. The tree of life. When I was small, strom života. I did something with animals. I tried to make it look like no other tree, more like a thought. Pěkný. I like it, but nobody recognizes that it's supposed to be a tree. Well, Tom says it's done, and he won't let me do another one. Ok, tak to máme hotové. Můžu to nějak dodělat? Like to continue working on this one, but... No nemůže, nemůže. No tak jdem hledat tu holku, kam jdeš? Hele. Tak co tady ještě můžu? Tady nahoře. Hej, tady jsou to nějaký vosy, já to zkusím se střelit, pojď. Půjde to určitě. Nice. Ha. Jsem levej úplně, já jsem se netrefil, on to letěl docela rychle ta kulička. Tak pojď ještě jednou, soustředím se. Zase. Já jsem úplně levej, tak pojď ještě jednou. Znova. Jo, konečně. No a co teď jako? Co s tím teď udělám?
Nic asi. Co tady mám dalšího? Tady někam dozadu. Hele, tady asi prasklina. It's already coming apart and Alfred wants to put a stone ceiling on top instead of a wooden one. Idiot. Aha, ono to tady praská. A oni se dohodli vlastně nad tím, jestli tam dát nějaký kameny nebo dřevěnou střechu. Dobrý. Já jdu sem nahoru. Podívám se, co tady je za možnost. Přesně tak. My si myslíme, že ty zdi budou držet jenom s dřevěným stropem. To je celý. Everything all right up there? Yeah, Jack. Now piss off. On mě vyhazuje, ty jo. Ach, jo. Hey, what did I do? No, ještě se budu hádat. Jdem do krypty. Teď nějaká otevřená, aspoň zjistíme, co tam je vnitř. Je, ale tady Jonathan se mnou, jo. Krysa. Hej, tady jsi... It's gone. A my vidíme škvíru. Kam chodí? There must be some kind of cavity behind that wall. The foundations and the whole crypt were part of the old cathedral. Who knows what secrets are hidden down here? Přesně tak, je tady skryté nějaká tajemství, o kterých ještě ani nevíme. Jonathan, co tady víš? Už jsi tady byl? Everything all right, Jonathan? Takovýhle tajný místa. A tady už jsme všechno vyčerpali, já už si mluvit nebudu teď, nebo nevidím důvod. Tak a dopak, jo, to je svatý Adolfus. If Adolfus ever wakes up, he'll be in for quite a surprise. He's a long way from home. I wonder if I'll ever get to see a faraway place like Cordoba. Tak nějaký týpek z Cordoby, ale pozor, tady je ta zeď, to bude asi zajímavý proskoumat, protože... It's gone. Nám tam utekla Krysa. A co tohle? I should hurry. Go back to work. Or Tom will get mad at me. Pojď, Krysáku. To nevadí, no tak tady už jsem asi... Tady už jsem si všechno nějak... Ne, tady jsou plány. Ještě tady něco. Tak, a co si myslím, kam šla? Co je za tou zdí? Tam něco bude za tou zdí určitě. A my se tam dostaneme. That won't help me find Aliena. Jo, to mi nepomůže. A co tohle? I'm still angry. Alfred's got it coming. Tak to mi nepomohlo. Ne. No, I need... Tak nic. Jdeme ven. Tady už se prohlídli všechno. Tak jdeme na tržiště, pojď. To vypadá úplně epicky. Parádní. Jo, tak tady máme Toma s Filipem, si povídají. Tady máme... Jonathan, don't run off. Aha, oni... Don't worry, he's here. Utíká, malej. Great. Thank you, Martha. And no, I don't have time to watch him. To je ta Marta, to je ta malá holka. Oh shit. It's all broken. Je, tam je trdla to nějaký. Sounds of the market. Upadlo mu něco. Shouldn't you be working, Jack? No, ještě ty mě honil pracovat. Maybe I should go before I buy anything. Watch where you go, will ya? No, it's come to that. Even the monks step on my chickens. Lidi ještě nadávají, ty, to není možný. A kde business? So, how's business? All well? More and more people keep coming here. Yesterday there were 24 merchants from Shiring alone. You exhausted? Pretty much. But the Priory made a lot of money. Seems the Earl just raised the taxes at his market, so they all came here instead. Now they've all returned to Shiring for the Fleece Fair. Is the Earl asking lower taxes at the Fleece Fair? On the contrary. From what the merchants told me, it's even worse. So they all have to trade their wool there, including Aliena and the Prior. But you need a license to do a Fleece Fair, and only Shiring has one. Takže ten Ero, to jsou vlastně ty zlí, jak se jmenuje, jsem zapomněl to jméno.
tak mají vlastně trh s vlnou a mají jako jediný licenci. Počkej. Zeptáme si, jestli viděl Alienu. Ta nás zajímá. Nejplně nejvíc. Maybe she was heading home. I think she's expecting a visitor. Očekává návštěvu. Visitor. Do I hear jealousy in your voice? Ale ona tuší. I don't know what you're talking about. Brý, nevím, o čem mluvíš. Okay. A šla domů teda. Aliena went home. Could be. I know she's expecting a visitor. Tak to už si nepomůžem. Tak. Ještě něco k tomu trhu. No. Philip asked me to supervise the market here. Jo, takže ona dohlíží na trh tady. I know, it's a lot of work. But we all want the same thing after all. And what's that? To keep this place in good shape. This is our home. Yeah, I guess. You should be working too. Takže v případě ten trh tady vydělává tomu opatství, takže to je fajn. Tak, pobavíme Jonathana. Do you want to buy some of this fine? Vypadá jako dobrý týpek, malej. Great idea. I can make you a red robe or a blue one. No. No. That would be silly now, wouldn't it? What is the color that monks wear? Brown and black and green. Já počkej, tady ještě. Ohledně Alfreda. Jak vychází s Alfredem? He usually only talks to me when he wants me to cook for him. Prý si mluví jenom, když potřebuje navařit. He doesn't have a wife. And he's my brother. I wouldn't ask you to cook for me. Jonathan wouldn't either, and he's your brother too. Jack, no one's supposed to know. Don't worry. Aha, on ví, že to je bratr, ale oni ostatní to nevidí. Takže je bratr každýho, protože je malý mníšek. Malý mníšek. Ok, já myslím, že jsme tady vyřešili všechno a už tady není zaší, jo. Aspoň se podíváme dál po tom trhu, co je tady. Máme tady nějakou zprávu od Ellen. Potřebuji s tebou mluvit. Počkej, kde je Ellen? Já jsem takový zmatený, kdo je Ellen. Ne. To je jedno. I think Ellen wants to talk to you about Papa. What's there to talk about? Tom doesn't believe I can be a. Počkej, Ellen, to je jeho máma. Už jsem zapomněl. That's what she wants to talk about. Papa knows what you can do. He told her. Oh, did he? Yes. He's complicated. He's complicated. On days like this, you can almost get lost here. Ok, máme mapu aktualizovanou. Jasně, teď to vypadá trošku jinak, takže tady máme tržiště, hlavní vchod, Kingsbridge Cathedral. Zajímavé, že tady jsou ještě pořád ty dvě věže, co už teď by neměla být, měla být jenom jedna. Hřbitov, kaple, kuchyň, mlín. Tady je clearing, jo, tam půjdeme za tou Ellen. The Hamleys would be breaking the agreement we had with King Stephen. Hey, Hamleys, jasně. Suddenly the quarrymaster wants us to pay for stone. And the verderer of Shoot Forest. A dochází ke změnám dohod. The verderer and the quarrymaster. Že Hamleym už nevyhovuje to, že máme to query, to ten důl na kámen. They'll get nervous. And rightly so. Of course. This is a terrible problem. No, to je velký problém. I can assure you that we will be safe for the next few weeks. I planned ahead for a case like this. You have? There are always bound to be shortages. We can pay our workers and there's enough stone and timber for a month. If it weren't for you, we'd be lost. Takže Tom ví, že existují takovéhle problémy s dodávkami, takže se předzásobil na měsíc. Indeed. Chytrej, no. Má zkušenosti evidentně. OK, takže tady vidím, že jsou teda ti kameníci. Co tady můžeme prokliknout, proťukat? Tak podíváme se tady na ně. No, proč by ten Hamley úplně jakoby porušil slovo, že jo? I like it, you were right.
Now I only need to get better at carving. Give it time, Jack. You'll get there. Now, better get back to work. Okay. Who knows how long we can still work here? We'll find a solution. Tak jsme si promluvili tady s kameníkem, pochválili jsme mu kámen, který nám dal na vytesání toho trpajzlíka, nebo co to je. Co je market? Takže první trek byl před 2 lety. Filipova myšlenka. Co ta katedrála? Můžeme se tam podívat, nebo jak to je? Once the west side and its towers rise above the priory, it'll be even more impressive. A stejně vypadá úplně luxusně. What I'd give to build at least one of the towers. Hopefully he will. OK, takže to jsme viděli. Market jsme viděli. Tady je Marta. Tady je barevné oblečení. Co je dál? Jdem tady. Do kloistru. To je nějaký ten průchod, nebo já nevím, co to tam je. Je, on je zase tady mladý, ten je furt všude taky. Počkej, tady se jde k mlýnu a tady se jde do katedrály. Co ten mladý je zase tady, hele. Jonathane, co nám řekneš? Hej. To se zbřejmě směje. A je dobrý, uděláme nejk si chty, pojď. to je hezký. To se povedlo. Tak, pojď rap. Jo, tady je stezka na hřbitov, tak bych se mohl podívat, jenom jak to tam vypadá. Už je to tady takový barevnější, no. Jonathan samozřejmě už je tady se před námi. No vidíš, z téhle strany už to vypadá hotový. Hej, a tady je Arnaldus. To je ten hrobař. Hele, máme tady další hnízdo. Výborně, takže se střelíme. Promluvím se tady s Cuthbertem, pojď. Jo, on spí, takže... What do you mean, wherever he is? He's lying right there. I made sure his wait for Judgment Day is comfortable. Philip thinks we might go to heaven when we die. No. We lie in wait till Judgment Day. That's why I want someone good to bury me. To make sure I lie well. Tak ten má jediný starosti, aby dobře ležel v hrobě, až umře. Betty. That was a long time ago. My first night in the priory. I'll bury you, brother Arnaldus. Don't worry. A ono pořbí. To je dobrý. Považuji nás za dobrého člověka. Cuthbert's last days. Jo, Cuthbert zemřel první den roku 1141. Jo, to byl ten, co nás tam vlastně vítal a možná nás tam tuším nominoval vlastně na toho opata. Byl to drsná zima. Ve dnech před jeho smrtí si stěžoval, že má problémy s dýcháním a trpí bolestí v prsou, v hrudníku. Instruoval Miliuse, aby našel bylinu zvanou Marijny slzy a čaj, který mu udělal, mu pomohl na pár hodin, alespoň se tak zdálo, ale tu stejnou noc se zhoršila Cuthbertova horečka a jeho dýchání bylo mělčí. Milius zůstal s ním a mluvil k němu, až dokud neusnul. Další ráno už se neprobudil. Bylo mu 68 let, 58 let strávil Kingsbridge. Pěkně, dál točit nebudu. Oh, dobrý, zajímavý příběh, jeden z postav. Hele, ale tady já musím... No já se tam na tu Alienu toho mladýho. Ach jo, ale přestřelíme tady. Tohle, hnízdečko. Pojď, trefím se. Ty vole, ono to jde rychle. No, musím rychlejc. Tak pojď ještě. Teď už to zvládnu.
Úplně mimo. Missed. Pojď. Na potřetí. Klidu, klidu. Oh, tady. I bet there are more nests around. Zbavíme se tady těch hnízd. A nevím si popojítat si zaměstnanci, protože ty nějak flákají, jako ne, že by hrál se neflákal. Come on. What's the problem? No, proč mu tady jde? Well deserved break. Well deserved. You deserve a good kick in your ass. Naštvaný zaměstnanci vždycky nejhorší. Come on then. Kick me. Show me what you got. Ještě si budou prát nebo co? Think for a moment what other people would do. What? What? Tom Builder. Tom Builder. Now he's a hard worker, isn't he? True. He's a hard worker, that he is. Okay. But also the man knows how to take a break. Jste and he knows kecal. When to give others room for a break. This is not your break. You've been taking a shit for half a day. Chrápe normálně, to je super. Oh wow. Look at them go. When I take a break, you take one too. Has your wife been cooking again, eh? Go, dare you! Go, drink yourself to death! Ježišmarja. Pojď opat. Oh, the prior. Oh, yes. Prior Philip's not running around drunk now, is he? To nepije, to jasný. No, he's not. And I'm not either. I'm sitting. Prej nepije, sedí. To je drzón, to je neuvěřitelný. Get up and push. Philip would. No, he wouldn't. A break is like a Sunday. It's a sin to work on a Sunday. Well, that's true. It's not a Sunday. No, není neděle, aby se odpočívalo. Jež, ten má problémy. Tak pojď, ještě podívám se na co jiní vidí. Proč? Aha. Jo, takhle. No. A co já? Jack Jackson. To jsem já. Ah, Jack Jackson. Who's that? Who's that? Well, you never said that, honestly. Never heard that name. That's me. I thought you were Jack Builder. Well, I don't know what to make of you, to be honest. Shouldn't you be working? No, taky mi říkají, jestli bych neměl pracovat. No, mají pravdu, no, svým způsobem. At least don't keep us from working, thank you very much. Oh, forget it. OK, a co král? Co si myslí o králi? Počkej. What about King Stephen? Co by mohli říct o králi? That is a man who sits a lot. To je člověk, který sedí velmi mnoho. He's the king, of course he's got a throne. And he's sitting on it. He's got a throne. Of course the man knows how to sit. Oh, like you, you mean? Yeah, like me on me well-deserved break. Or you on yours when you're sitting on the shitter for half a day. I was not. I heard you farting from here. You think I want to shit for half a day? You think that? Well, you better think again. Už kliju, hoši, už kliju, jo? Už to stačí. Já myslím, že už se pohádali dost a budu je tam podporovat.